Malej Johnsonovic Dwayne se vrací na rodnou hroudu a hned má problém. Jaký problém? Teď jsem to řek. To je pitomec. Ne asi. Teď má ty problémy dva. A už tři. Tak čtyři. No, možná pět. Aha. Tak plnej pytel problémů. Dobrý pořad. Jo, tak to bude taky trochu problém. Kráčející skála. Kultovní movie dneska večír.